Belvedere na hluboké, Let it grow again. Tak se jmenuje nový výstavní projekt, na který láká Alšova Jihočeská galerie do svých prostor v zámecké jízdárně v Hluboké nad Vltavou. Kurátorem výstavy je renomovaný teoretik umění a kunsthistorik Miroslav Halák, který pracuje v rakouské galerii Belvedere od roku 2017. Výstava Let it grow again se venuje zásadnému tému dějin umění, a tým je strom. Strom je hlavnou úlohou tejto výstavy. Znamená, tie očakávania, ktoré diváci a diváčky od tejto výstavy môžu mať, by mali byť dokonca posunuté, pretože tá výstava by mala otvárať horizonty nazerania na to, ako sa strom v dejinách umenia zobrazoval, ako sa zobrazoval a čo vyjadroval. A tomu je podriadená aj dramaturgia celej výstavy, ktorá je rozdelená do troch hlavných kapitol, kde sa snažíme ukázať strom ako symbol, teda ako médium medzi človekom a nadprirodzenými obsahmi. V roce 2022 představila rakouská galerie Belvedere ve Vídni výstavu s názvem Grow. Ta zaujala Alšovu jihočeskou galerii natolik, že se rozhodla navázat s rakouskou stranou spolupráci. A tento projekt je tak výsledkem spolupráce obou subjektů. My jsme se s panem kurátorem Halákem setkali poprvé někdy na sklonku roku 2020 ve Vídni a od té doby jsme uvažovali o nějakém zajímavém projektu, který bychom mohli realizovat po jeho výstavě. Je Grow v Belvedere, vlastně bylo jasno, protože ten projekt mě velmi oslovil a zde vychází Let it grow again, ale není to identická výstava, je to jako ten strom, kdy jedna z těch větví roste a rozvíjí se úplně jinak, takže on má stejné jádro, ale vyvíjí se úplně jinými směry a jsou zde nové věci, které ve Vídni nebyly a výstava je podstatně větší, než byla ve Vídni a úplně odlišná vlastně v mnoha aspektech, včetně úplně fantastického katalogu k výstavě. Já si myslím, ta výstava demonstruje úzkou spolupráci s Rakouskem a já jsem za to rád, že právě Alšova jihočeská galerie, která je považována za nejlepší českou regionální galerii, navázala tuto spolupráci s Belvederem, protože to je velmi renomovaná galerie. Musím říct, že vlastně to, že si vybrali Alšovu jihočeskou galerii, demonstrovala na vernisáži sama generální ředitelka a já jsem za to strašně moc rád. Výstavu bude možné navštívit denně, a to až do 10. listopadu tohoto roku. Petr Studenovský, Jihočeská televize.